To, že to snadné nebude, to jsme samozřejmě věděli a očekávali, ale myslím si, že jsme ukázali mnohem lepší tvář, takovou, jakou bychom se mohli prezentovat. To, že ten závěr zápasu byl hektický, to už tak prostě chodí, ale myslím si, že docela kvalitní výkon. Tak byl jsem hrozně, hrozně, hrozně šťastný, užíval jsem si každou vteřinu té chvíle a říkám, za reprezentaci to je asi nejvíc, kdy ty góly můžu dát, takže jsem rád, že se mi to dneska povedlo. Venca Černý byl vlastně z ničeho nic sám ve vápně, já jsem viděl, že mě si nikdo nevšímá, tak jsem šel do malého vápna a Venca asi mě viděl a jedno lehký gól bych to nazval. Ta druhá situace, já jsem věděl, že to bylo vlastně po autu nebo po něčem a čekal jsem, že ten balon se odrazí ven z toho vápna, šel jsem tam napřed a říkám, nevím, nemířil jsem, ale zapadlo to tam krásně. Dneska hlavní klíč vítězství bylo to, že jsme hráli jako tým a že jsme bojovali jeden za druhýho. Už jsem říkal, že to hlavně to srdce, bojovnost za tu reprezentaci, to vlastně v Gruzii chybělo, chybělo tam vlastně všechno a dneska jsme to viděli od té první minuty, vlastně do 30. minuty jsme byli vlastně jeden tým na té hřišti, pak se to vyrovnalo, ale ukázali jsme, jak jsme bojovali jeden za druhýho, když někoho obešli, byl tam další, který druhýmu by pomohl, tak to bylo hrozně důležitý a pak jsme si k tomu vytvořili i ty šance a nakonec jsme vyhráli a jsou to důležitý body. Jsem za ně hrozně rád, dva góly, vlastně asi první dva góly v reprezentaci, hnedka můj zápasu zaslouženě a byl to vlastně náš klíčový hráč a o tom to je, my potřebujeme vlastně mít ten týmový výkon a pak když ty individuality vzniknou až k tomu týmovému výkonu, tak pak budeme všichni spokojení a budeme předvádět tady ty výkony, ale jsem za Šulcíka hrozně rád a věřím, že takhle bude pokračovat.